hodí, abyš to dolů. Zastane člověka. Mě se možná ty krávo jedna stará. Zavolí policek, ona je ožralá. Ona je ožralá, zavolí tě policek. Jasně, ale ne, policek. Zavolí policek, ona je ožralá. Já jsem vám někdo šlápný na nohu, než. Tak, já jsem. Co tady furt děláš? Ne, dolů. Já mám schody, vypadni dolů. A nemáš co dělat, je to tvoje? Ty máš státy, ty máš pravení. A tvoje? Ty tvoje? Na mě ty dneš už mínu. Co to udělal? Dolu. Dolu. Co to udělal? Dále policajní. Musíš hodit na tu hry. Ty na tu hlavu tady nebudeš vyskakovat, ty mořáky. Tam si pýtal svého manžela, co je zavřené. Kvůli k tobě ani ve nemůže vyjít, protože má z tebe strach. Svíňo jedna. Pošlákyně. A ti dali policajní? Ona je ožrala? Tady napadá lidi. Ano. Ano. Na nás ty nemáš tady zvát. Ty každýho z baráku jenom tady otravujete. Vy nemáte už koho otravovat tak nás všechny. Protože nikdo s vámi ani tady nemluví. Kdo nemá domluví zprávu, vždycky jenom prachazová. Furt ta špina jedna možná kyně. Vždycky, když já jdu po panice si stěžujete, každýho si fotíte, kdo nevyhodí smeti. Víte co, vemte si to do pokoje, to smeti, když vám to vadí. Nebo tu papalicu si strčte do prdele. Vy si to vemte. Já to ukryžím dobře, kdybych to neukryžil, za mě vyhodí ho. Že jste znát. No. Že jste znát. Tam je taky nemáš moc jinde. My platíme žádný na levý tak ty. Ty máš dva pítky a ještě vůbec platíš. Beleš ducha, ty možná ty jedna. A kdeže? Nechni, ona za mnou chodí. Ona za mnou chodí, když to potřebuje. Je to pravda. Co dovolit, co ti jste dovolit? Ale teď, tam. Na tě, bo neumítíš ty. Já se mě k ní, neumítíš ještě jedno. Co to udělá? Můžete možná vyjde zapadat, vidíte, že my neděláme nic. Já jsem vás napadl na to, že... Můžete. Můžeme se napadat. Už kolikrát jsi nás napadla, kolikrát? Jo, můžete vyjde, že to není. Ne, vy nebude volat. Čau. Dávaj pozor, aby nespadla z těch schodů náhodou, možná by mě nespadla. Dneska stechneš, až ten tvůj... Zavolej, až svou matku zavolej, tu špinu možná kynou. Mami, co?